Ve čtvrtek 26. října se uskutečnil slavnostní nástup 74. lehkého motorizovaného praporu v Bučovicích u příležitosti 99. výročí vzniku Československé republiky. Toho se zúčastnili jako hosté zástupce velitele 7. mechanizované brigády, plukovník generálního štábu Jiří David, bývalý velitel praporu podplukovník Tomáš Schiller, zástupce ředitele krajského vojenského velitelství Brno, podplukovník František Heidecker, předseda klubu výsadkových veteránů Jana Kubiše, Jaroslav Forst, starosta Slavkova u Brna Michal Boudný, starosta Bučovic Jiří Horák s místostarostou Františkem Šujanem. Po nástupu příslušníků vojenské posádky, přinesení státní vlajky a zástavy praporu se ujal slova velitel útvaru podplukovník Přemysl Štěpánek. Vážení hosté, vojáci, 28. října 1918 došlo k naplnění myšlenky obnovení české státnosti v podobě proklamace samostatného československého státu. Měla to být a také byla demokracie silná, slibná a sebevědomá. Nejprve však museli v letech první světové války vedoucí představitelé našeho zahraničního odboje přesvědčit vlády spojeneckých zemí o smysluplnosti svého zápasu o budoucí republiku. Jedním z nejdůležitějších úkolů se přitom stalo vybudování autonomní národní armády. Významnou historickou událost a úlohu vojska při vzniku nové republiky vyzdvihl starosta Bučovic Jiří Horák. Sešli jsme se dnes, abychom společně připomněli vznik samostatného československého státu. Ten mohl vzniknout především díky našim zahraničním legiím, bojujícím ve Francii, Itálii a Rusku. Z legií se pak zrodila armáda mladého československého státu a záhy se stala garantem jeho svobody. Po úvodních proslovech byli vyznamenáni příslušníci 74. lehkého motorizovaného praporu medailemi za službu v ozbrojených silách České republiky 1., 2. a 3. stupně. Dále byla udělena velitelem roty aktivních záloh pamětní plaketa Františka Kopuletého. Podplukovníku Tomáši Schillerovi, kapitánu Lumíru Svobodovi a nadrotmistru Eduardu Kubrickému byl udělen pamětní odznak plukovníka pěchoty Bohuslava Malečka a města Bučovice. Slavnostní nástup byl ukončen modlitbou kaplana Bučovického útvaru a státní hymnou. Závěrem byla odnesena státní vlajka a zástava útvaru.